Čau, vítám tě na Všeobecném sportovním gymnáziu ve Vimperku. Tady je hned několik důvodů, proč by se právě ty měl stát studentem našeho gymnázia. Za námi se nachází jazyková laboratoř. Zde si studenti zlepšují své znalosti z cizích jazyků. Angličtiny, němčiny. Když se vrátíme zpátky do té výpovědi, tak tady máme bod odvolání